A nyní dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Martina Skala. Dobrý večer. Martina Skala dostala cenu za knížku. Strádo Avarius a vy jste mi ji předával. Já jsem vám ji předával. A teď já vám dám druhou knížku. Tak to jste hodná, děkuju mockrát. Ale kromě toho maluje, kromě toho je výtvarnice, žije taky ve Spojených státech, děkuju mockrát. No tady už je to vaše Navajo, Navajo. Navajo. No, já to vím. Nebudu opravovat? Mě trvá chvíli, než si tu řeč rozjedu, ale to jako Navajo. Ale tak to je zajímavý, protože to já vůbec netušil, že vy jste tak spojená taky s koňma, protože já taky trošku. Taky? Ale ne tak asi jako vy. Ale vy jste jezdila dosti o výkoně. Já jsem jezdila fuchly, no. Já fuchly. Jsem se naučila jezdit fuchly a jezdila jsem si dostihovou licenci, že jsem mohla jezdit jako amatér. Ano. No ale akorát jsem utekla, takže jsem nikdy žádný dostih nejela. Tak jste ji nevyužila. No ale tak stejně, to bylo docela zajímavý. Tak ono jste musela být menší a lehká. To jsem pořád. Jo, já taky, no, no. Jak se... A jaký vy máte koně? Já žádný už teď. Já mám koně v hlavě, ale... Starokladrubský Bělouše tam mám. Ne, ale já jsem se věnoval asi 6 let jenom. Aha. Ale miloval jsem to. Uh-huh. Já všechno, co dělám, miluju. Ale není to na dlouho. No a tohle mě zaujalo. Příběh o hledání osobní cesty v magickém světě indiánského kmene Navajů. Ano. No, ale to vy jste objevila poměrně nedávno, ne? No, to je jako tak jako nedávno, asi je to 15 let. No tak to je loni vlastně. Ale jak jste na to přišla? Nebo jak se... Úplnou náhodou prostě jsem jezdila jako turista nejdřív do Monument Valley. Já žiju v Kalifornii. A tak jsem tam jela jako turista, že jo, autem, bydlela jsem v hotelu. Najela jsem si koně u těch Indiánů, jela jsem s tím průvodcem. No a pak jsem jako za rok si na to vzpomněla, jela jsem tam znova. Už jsem jako více propojila s tím koněm a s tím... A chtěla jste stejného Indiána? To už byl, no, to už byl jiný, ale jiné. Dobře jezdil. A přišla jsem na to, že vlastně, když si vezmu toho průvodce sama, tak s ním můžu jet celý den a když si jako připlatím, tak prostě můžeme cválat a jezdit trskem. No, že by se dalo až do konce života s ním dojet v podstatě za nějaký poplatek? No. Jako dorazit to už s tím Indiánem, tak nějak. No tak oni se mění dost, jako ne, to tam takové jako recyklujou dost, jo, oni tam jako nevydrží, jo. Jo. Ale ne, ale pak jsem tam jako začala s ním zžít a začala jsem u nich bydlet v tom Hoganu a jako... Jo, tam přímo u nich. Přímo u nich, v tom Monument Valley, je to nádherný a prostě jsem už vůbec v hotelu nebyla a jezdila jsem s nima ty Mustangy. Ale oni jsou taky takový trošku turistický Indiáni, ne? Jako v jakém smyslu? No, že si ráno vstane, oholí se, pak se vezme čelenku a jde dělat jako biznis. To ne, zás, to jako možná v Santa Fe, ale jako to jako v Santa Fe. Já si to tak ale představu. Ne, ale... Ole, a to, ne, podej mi čelenku. Ne, jako jo, jako ano, někteří no. Ano, protože prostě ten turismus to vyžaduje, no. Ale ta rodina, ke který já jezdila, ne. A když jedete do Santa Fe, tak to tam vidíte všude, to je strašný, to je prostě jako matějská pouť, indiánská, že jo? My koukali, kdyby tam přijeli praví. Benja, namalovaný. No ale tak počkejte, tak vy jste se tam usídlila přímo ano. V tom jejich sídle. Ano, v jakém sídle? No tak tam... V tom Hoganu? No ne, tak tam, kde mají ty týpí, nebo já nevím. Oni nemají týpí, oni mají Hogan, to je takový jako... Hogan. Takový jako vlastně z hlíny postavený takový... Jo, z hlíny, aha. A má to otevřený strop, jako jo. Je tam kruh. To i v dešti to drží? To je fantastický. Jo. V létě je tam chládek. Aha. V zimě je tam teplo. A my tady blbneme z baráku. Akorát nesmíte prostě být zrovna tady pod tou dírou, že jo? No. Takže tam jste byla. Tam jak dlouho?
Tam jezdila jsem každý rok na takových 14 dní, několikrát prostě a začala jsem se s nima přáteli s tou rodinou a čím dál tím víc jsme spolu jezdili na těch mustanzích a jako jsme se tak zblížili a pak jsem o nich napsala tuhle tu knížku. Přečtete si ji? To ještě nevím. Určitě ji rozečtu. Ale to víte. Za prvé musí se, ta knížka má jeden úkol, dostat se před ty omdlívačky uspávací. Ano. Protože i sebelepší knížky, já mám ty klimbingy takový. Ty. A než se do toho dostanu, tak je to takových 20-30 klimbingů. A pak, když se jako rozjedu, tak už to dorazím. Ale pokud neprojde touhle soutěskou... To co? Dejte mi vědět. Dávám vědět. No. Taky záleží, jak spadne. Jo? Protože když mě spadne takhle, tak já pak čtu o toho místa. Nezacházejte s ní tak. Je moje, ne? No. Tak jste mi dala hned buzerace. Je moje, ne? No je. No? Vy byste věděla, co já dělám s knížkama všechno. Jela! Konečně mám! Vy jste provokatér. Konečně mám knížečku! Ale mě nemlaďte, jo? Takže... No. Pardon, to jsem musel udělat. No, jasně, to je dobrý. Jako... Tak mě začnete něco zakazovat, tak já jdu přes dráty! Dokud nemlátíte mě tou knížkou, tak je to dobrý. Uvažoval jsem o tom, ale neudělal jsem to. Jsem gentleman. No, tak dobře, takže no. Tam jste se naučila s nima vlastně, nebo pochopila jste trošku ten jejich způsob. Ano. A měli jsme se rádi. Jako... Měli jste se rádi? No tak ono vám to dělalo dobře tam s nima bejt. Strašně moc. Těle těch úplně jednoduchých. Ano. A jak to tam je s jídlem? No to je horší, to já jsem si vozila sebou teda. Ježiš. Protože jako takový ten navaho chleba, ten, co prostě ten oni hodí do toho jako rozpáleného oleje, je to hrozně těžký. Trávíte to 3 dny jako had, to se prostě vůbec nedá. Takže já jsem si vozila svoji... No tak to, že bych ležel u navahu, to má trávil, co děláš, trávím. Kde jsi byl celý týden? Já jsem trávil u navahu. Jak jsi to tam strávil? No, trávil! No, takže já si vozím jídlo, mám to jako rozdělený, abych měla takový jednoduchý jídlo. Já moc nejím, jsem lehká. A to si tam vařím. Já prostě... taky moc nejím a jsem těžší. Já si tam vařím, ale vozím si tam vlastní espresso a vlastní nádobí. Kdybyste chtěla espresso, tak Jana Kirchner ho vaří pro celou kapelu. Já si vám řeknu. Kirchner vám to uvaří ve velkém kastrolu. Dokonce si z toho pak vyndáte muzikanta, naléte si. Ale prosím vás, to je jedna část, ale vy jinak malujete obrazy. Ano. Kromě toho jste dělala výtvarnici taky u filmu, že jo? Poznala jste se s Milošem Formanem, vy jste když si psala Milošovi Formanovi o pomoc a on vám pomohl. To je pravda, Miloš mi změnil život k lepšímu. Ano, on byl vždycky empatický. No, a tady byl praktický hlavně tady, protože asi mu přišlo, že opravdu se musí něco udělat. Protože jste byla v takový tísni. Ale on to byla jako tíseň, ono to bylo logický, tak člověk uteče bez jazyka, no tak jako nemůže očekávat, že bude mít nějaký práce úžasný. Takže jsem pracovala na farmě, za jídlo, za nocleh, zaháněla jsem ovce během. Jako během, že jste běžela kolem ovcí za nima, a vydávala jste takový zvuky, jako ne, aby běželi. Ne, jenom jsem za nima běžela, pes běžel z druhé strany a šéf na motorce. Vy jste nahrazovala ovčáka na farmě. Já jsem nahrazovala ovčáka a... On neměl napsat, tak si najal vás. Jo. Ale ono to tak bylo. To tak fakt bylo. Dva čuvače, to je tadyhle tu holku. Ne, to jsem byla já, polský emigrant, ten taky běžel, šéf jel na mopedu. A prostě jsme hnali to bylo ve Francii nebo v Normandii? Normandii? Ano. Normální oblast Normandie? Normální, to byl středověk. A nebyla jsem placená, pouze jídlem a noclehem. No a tam jsem jednou seděla a promiňte, prostě... Promiňte, ještě počkejte, to nemůže projít jen tak. Čili vy jste ráno vyběhla s ovcema? Ne, ráno mě Polák promutil kopnutím dveří do
mého pokojíčku, který byl nahoře na půdě, kde jsem ležela na madraci, ne-li na slámě. A Polák přišel ráno, rozkop dveře a řekl, jdeme do práce. Sešli jsme dolů, měli jsme malou chudou snídani. No, co jste měli k snídani? Vajíčko. No tak to jste jedli jako já tady, tak co jako... Co? To zase není žádná chudá, to vajíčko. No, a pak jsme šli buď plít, nebo kydat hnůj, nebo prostě... Něco zemědělský. Prostě zemědělský. A pak jako ty ovce jsme vypustili na pastu a pak jsme je museli zase zahnat. A v kolik hodin jste začali zahánět? Ono to moc lidí takovou zkušenost nemá. No dobře, v 5 jste vybíhali? No pak večer za... Jo, takhle. Ne, v kolik se vyběhli a v kolik jste je měli zahnaný, jako mě zajímá. Tak 20 minut to vzalo 20 minut. A Polák běžel z jedné strany, vy z druhé. Ano, přesně, obchvatem. Jo, a no. Pes byl uprostřed a dělal ňa. Ne. Je výborný, že vás to tak baví. Baví, no. Já tam nebyl, proto mi to baví. Ne, ale... Ten Polák to byl můj strejc, to samé. Oni toho psa neměli, protože ten pes se neslučoval s kočkou. No to bude, to takže, tak bývá. Takže tam jsme byli jenom já, Polák a šéf. Polák, vy a šéf. No šéf, k komu patřila ta farma. Ano, a co dělal šéf, když jste běhali? No jel na té motorce za těma ovcema. Jo, on koukal, jak mu to ženete před sebou. No. A jel za váma na motorce. A víte, co mi jednou řekl? Já jsem říkala, jako, jestli by mě jako mohl zaplatit třeba. No. Taky. A on řekl, že si chci koupit jako kabát na zimu, že bude zima. A on řekl, mládí tě zahřeje. A nedal peníze. No tak mohl vám dát něco vlněnýho? No, a nebo se ráno mohla ztratit jedna ovce? Prostě to dopadlo to tak, že tam jsem seděla jednou a řekla jsem si, že to takhle nejde dál. A napsala jsem Milošovi, ale napsala jsem jako ne, jako panu Formanovi, ale napsala jsem jako ne, pomozte mi. Já jsem jenom popsala, co tam je. Co tam máte? Protože to bylo tak jako takový jako jasnozřivý a prostě jsem jenom napsala poslední větu, kdybyste věděl o něčem lepším, než zahánět ovce, budu vám vděčná. Já bych řekl, dobře, máme tady krávy a to není zdaleka tolik běhání. A Miloš teda na to konto asi, a pak jsem zase odešla z té farmy, byla jsem někde jinde a připravovala se nesnesitelná lehkost bytí v Paříži. Aha. A Miloš řekl Honzovi Němcovi, aby mě našel. A že Honza... jste ten chudák, co tam nahání ovce? No, ale já už jsem mezi tím byla jinde. Aha. A ten, to nebyly mobilní telefony, že... Já vím, no. Takže Honza opravdu si dal práci, že mě našel. No, asi snadno, ne? No ne, já jsem byla v Itálii někde v takový... Jako... Já myslím, že vás teda jako tu, co honí ovce, to tam moc lidí takových nebylo. No já jsem byla zase v Itálii, já jsem z Francie odešla do Itálie. No, ty jste byla v Itálii. A tam mě našel, no a vrátila jsem se do Paříže, do studia a vlastně jsem začala pracovat na nesnesitelné lehkosti bytí jako takový český maskot. Jo, jo, aby trošku viděli někoho s originál země. No, protože Juliet Binoche chtěla žít jako s českou dívkou. Ano, by viděla, jak... Jo. Takže já, kdybych si vymyslela cokoliv, kdybych si prostě dal na hlavu veverku, tak... Já bych tam ve vašem případě přišel celý v té ovčí kožešině a vyprávěl bych jí tenhle francouzský příběh, jak zacházejí s některýma lidma. No. Martina Skala! A teď poprosím Janu Kirchner, aby nám zaspívala svoje teskné písně. Někdy mě nebaví počúvat len obavy. Čo bylo a už nebude, všetko je tak nevlúdne. Každé ráno z lásky bilancuješ rásky a rany, za ktoré môžeme si sami. Už dlho spolu žijeme, dýchame aj starneme. No podstatné je, že sa v tme vždy nájdeme, v každej tme nájdeme. A po nás potopa. Nie.
čaká vraj, čaká moc od života. A musí byť vždy po mojom, aj tak je vždy po tvojom. Každé ráno z lásky poboskáš mi vrásky, pofúkaš rany, za ktoré môžeme si sami. A po nás, a po nás potopí. A po nás, a po nás potopí. Odpustí mi, že som príliš tvrdohlava, že som občas zdravá. A po nás, a po nás.